Ahoj, já jsem Verča Prokupková a připravila jsem si pro vás přednášku na téma netestované kosmetiky, kterou teď uvidíte ze záznamu. Doufám, že jste si připravili nějaký dobrý pití a něco dobrýho k jídlu, aby to sledování bylo pro vás příjemnější. Když byste chtěli ještě víc detailnějších informací, můžete se kouknout ještě na jednu přednášku od Hanky Starostové, také z dílny Veganfestu. Najdete ji na Veganfestovém YouTubeovém kanále. Teď už vám teda popřeju příjemnou zábavu a doufám, že bude pro vás přednáška užitečná a že získáte spoustu informací, díky kterým se budete moct líp rozhodnout v tom, abyste si pořizovali netestované výrobky na zvířatech. No a teď už se teda můžeme vrhnout konkrétně na to téma netestované kosmetiky do nějakého lehkého úvodu. Určitě by bylo fajn, než si vůbec položíme otázku, jak to s tím testováním je a zda vůbec jako dává smysl se tím zabývat, zda vůbec jako má smysl řešit kupování testované, netestované kosmetiky, případně až třeba jako řešit třeba jako složení té kosmetiky, tak je fajn se podívat na to vlastně, co všechno se dá testovat, protože to testování se nebo ta kosmetika je jenom jeden ze segmentů, ve kterým se testuje. Co se všechno testuje? Testují se v podstatě veškeré chemické látky, které se používají ať už pro průmyslové využití, pro různé třeba chemické syntézy, nebo pro průmysl jako těžký průmysl, lehký průmysl, textilní průmysl třeba, tak se testují. Nebo probíhají pak testy i ve vědě, tam se prostě testují jak léky, tak potom probíhají různé aplikované výzkumy, klinické výzkumy, to všechno se testuje. A co možná je jako překvapivý, tak se častokrát testují i potraviny, krmiva a třeba látky do potravin přidávaný. Takže jako je toho poměrně dost. Testuje a všechny tady tyhle testy prostě můžou probíhat na zvířatech. A jak teda takový testy, když se teda budeme bavit čistě o těch testech na zvířatech, jak to probíhá, tak ty testy na zvířata jako z mýho osobního pohledu prostě nejsou nic moc pěkného. Těch testů je celá škála. Za mě asi ty nejotřesnější testy, který vůbec existují, tak je takzvaný Dreisego oční test, který spočívá v tom, že vlastně tomu zvířeti, na kterým se testuje, tak se do oka aplikuje ta látka, která má být testována a sleduje se prostě, co to udělá. Vybírají se vlastně k testování zvířata, který se v podstatě co nejjednodušeji s nima manipuluje a mají jako nejvhodnější vlastnosti pro to, aby ty testy probíhaly jako z hlediska toho testování jako adekvátně. Konkrétně tady u toho Dreisego testu se používají a já jako nechci směrem ke zvířatům používat to slovo používat, protože prostě zvířata nejsou komodity, dle mýho. Zvířata prostě není, zvíře není zboží, který prostě můžeme vzít, zvíře není experiment, který napíšem na papír a můžeme ho zmačkat. Takže bych se chtěla vyhnout tomu slovu používat zvíře, protože prostě dle mýho to není správně. Každopádně ale v těchto testech bohužel to probíhá tak, že to zvíře je opravdu komodita, která se používá, že to zvíře k tomu zvířeti je častokrát přistupováno opravdu jako k tomu experimentu na papíře, který když se nepovede, tak se prostě zmačka a vyhodí, což jako je jeden z mnoha argumentů, proč vlastně odmítnout přípravky, které se testují na zvířatech. Ale to jsem trošku odbočila. K tomu Dreisego testu se používají zvířata, který
nemají, který tolik neslzí a kteří třeba nemají, nemrkají tak často, takže tu látku, kterou mají v oku, protože když prostě lidem spadne něco do oka, tak že jo, slzíme, snažíme se tu věc, která nám v tom oku překáží, tak se jí snaží to oko vyplavit, což je normální fyziologická obranná vlastnost. Tak pro ten Dreyseho test se vybírají zvířata, která vlastně tady tuhle fyziologickou obranou vlastnost mají slabší, aby ta látka v tom oku mohla působit co nejdéle, aby se ukázalo co nejširší spektrum účinku té látky. No a asi každému nám někdy do oka jako jsme si oko protřeli třeba po tom, co jsme krájeli čili papričku, nebo potom prostě, co jsme vymačkávali citron, sami všichni víme, jak to dokáže být nepříjemný. Teď si představte to zvíře, který takovýhle test podstupuje. Asi to nebude úplně jako žádná jako lambáda. Takže to je ten Dreyseho test. Další test, který mi přijde poměrně jako strašnej, tak je test kožní senzitivity, kdy se zase berou zvířata, oholí se jim chlupy a na tu pokožku, která se zároveň i se vlastně z té pokožky stáhne ta horní vrstva kůže, tak už se vlastně nějak naruší, tak na to místo se aplikuje zase nějaká ta látka, opět se pozoruje, co to dělá, co to nedělá. Opět stejná analogie, pokud jste se někdy řízli a pak jste třeba solili nějaké jídlo, tak si dokážete představit, jak třeba taková sůl v ráně může být příjemná. To samé dokáže zažívat to zvíře, kterýmu se takhle tímhle způsobem aplikuje něco na tu kůži. No a poslední z těch testů, který bych chtěla zmínit a který je jako tady z těch tří dle mýho asi nejhorší, tak je test LD50, který spočívá v tom, že se vybere určitý počet zvířat a tomu počtu zvířat se podává nějaká látka tak dlouho, dokud alespoň 50% těch zvířat nezemře. Testuje se tím vlastně jako smrtelná dávka nějaké látky. Je to test, který se používá hodně, často a v podstatě veškeré chemické látky, protože moje pozadí je takový, že jsem studovala biologii, chemii, mám jakoby k experimentům nebo k tomu, jak se experimentuje na zvířatech třeba ve vědecké sféře, jsem se trošku dostala, tak vlastně veškeré chemikálie, s kterýma se nakládá třeba v rámci jako vědeckého výzkumu, nebo tam můžou být i látky, které prostě znáte z běžného života, klasicky etanol, což je norma úplně běžné jako alkohol, líh, tak všechny tady tyhle látky mají stanovenou hodnotu LD50, takže u všech těchto látek došlo k tomu, že ty zvířata, že se prostě testovalo na zvířatech, kolik té látky je potřeba, aby alespoň polovina toho testovacího vzorku těch zvířat jako té látce podlehla. Testuje se to u různých zvířat a podle toho vlastně se to LD jmenuje, nebo ho můžete najít. LD50, častokrát je to označeno jako LD50 potkan, takže to, ten test vypovídá o tom, nebo byl prováděn na potkanech. Takže v tom testovacím vzorku 50% těch potkanů prostě zahynulo. Pak se to LD50 dělá na králících a i na nějakých dalších zvířatech, ale potkani a králíci jsou jako nejčastější zvířata, na kterých se ten test LD50 dělá. Zrovna proč vybírají tyhle zvířata, tak je to především proto, že ani jedno z těch zvířat neumí zvracet. Takže když je mu podávána ta látka jako orálně, tak to zvíře se té látky nedokáže zbavit, dokud ta látka vlastně neprojde celým trávicím traktem. Což mi přijde jako poměrně jako vlastně zneužití jako nějaké charakteristiky toho zvířete a zase nepřijde mi to ani jako trochu fér.
Z těch testů, který je potřeba provést u látek, které pod to testování spadají, nebo které jako to testování podstupují, tak je celá řada. A mohli bychom tady strávit podstatně víc času tím, že bychom dopodrobna si rozebírali, co který test dělá, na co se používá. Obecně se u těch testů, nebo se testuje, jakým způsobem ty látky působí jako na kůži, na vnitřní orgány, testuje se, jestli ty látky nejsou karcinogenní, případně nejsou škodlivé pro těhotné ženy a pro plody. Takže to jsou tak jako obecně jako testy. Typy testů, které se na těch zvířatech dělají. Krom toho, že teda se testuje takhle jako klasicky, ty testy se provádějí na zvířatech, tak existují i testy, které se provádějí jiným způsobem, což je fajn, protože některé ty testy jako nevyžadují třeba jak to LD50, aby ta zvířata zahynula. Dále se vyvíjí i další alternativní testy, které vlastně by jsou jako méně invazivní, méně kruté vůči těm zvířatům. Je ale nutno podotknout, že i ty alternativní testy, které v současné chvíli máme k dispozici, tak nejsou jako příliš veganské. Častokrát se i v těch alternativních testech používají vlastně části těl zvířat, používají se různé orgány, používají se častokrát třeba rohovky z jatečních zvířat, používá se krev a asi je nám jasné, že k těm jatečním zvířatům se jako ta zvířata nemají úplně jako šťastný osud, takže ani jako takto získaná surovina není jako pořád se nedá říct, že by to bylo etické. Zároveň v současné době, co se týče třeba klinického výzkumu, tak tam se uplatňují takzvaný koncept 3R. Ty R představují slovo replacement, reduction a refinement, což znamená vlastně nahrazení, snížení a nějak jako zjemnění. Tady tyhle principy by měly vést k tomu, že se bude snižovat jako ten testovací vzorek těch zvířat, na kterých je testováno. Zvířata se budou nahrazovat v tom smyslu, že vlastně se budou používat nebo že se bude testovat na zvířatech, která mají třeba méně rozvinutou nervovou soustavu, že místo toho, aby se testovalo na primátech, tak se bude testovat třeba na myších. Stále ale pořád se počítá vlastně i v tomhle konceptu s tím, že se bude testovat na zvířatech. No a dále to poslední R, to refinement, v podstatě znamená to, že ty testy na zvířatech by měly být nějaké jako jemnější, ohleduplnější k tomu zvířeti, že by se třeba měla používat anestezie nebo třeba analgetika pro ta zvířata, což vlastně do té doby, než se začalo pracovat s tímto konceptem, tak absolutně neexistovalo. Tam na těch zvířatech se testovalo, neřešilo se příliš, jak se ta zvířata v tom cítí, jestli cítí bolest a jak je s nimi nakládáno, nakládalo se s nimi tak, aby ta zvířata jako neumírala špatnou péčí, ale to, jak co pociťují v průběhu toho testu, tak se příliš neřešilo. A dokonce jedny z testů, které se prováděly, takzvané vivisekce, tak jsou prostě testy, které se prováděly za plného vědomí těch zvířat, což v současné době si nejsem jistá, zda je možné, ale rozhodně pokud takové testy probíhají, tak jsou schvalovány etickou komisí,
kterou musí mít každý testovací subjekt musí jako podávat podněty tady k té etické komisi a požádat o schválení. Tak já se podívám, zda tady máme nějaký dotaz, který bychom mohli zodpovědět. A spoustu dotazů se nám tady urodilo. Tak je tady dotaz od Tomáš Pačka, který se ptá, proč se stále používají zvířata na testování, když už máme alternativy. K některým testům alternativy neexistují, například k tomu testu LD50, o kterém jsem mluvila, tak tam neexistuje alternativa, proto pořád některé testy probíhají na zvířatech. V souladu ale s tím principem 3R, kdy je tam jeden z těch podprincipů, je právě ten replacement, tak ty subjekty, které testují, tak se snaží o to, aby pokud už třeba látka byla testována, tak aby nebylo potřeba ji testovat znovu. Nedá se ale říct, že by to tak jako dělal každý subjekt častokrát, protože zadat test na zvířatech je jako poměrně jednoduché, i když je tam potřeba schvalování nějaké komise, tak a častokrát je to jako zavedená praxe, takže nad tím třeba ty osoby, které ty testy zadávají, ani neuvažují a prostě protože se to dělá, tak jako ty testy na zvířatech zadají. Ale hlavní důvod, proč vlastně některé ty testy ještě probíhají na zvířatech, tak je ten, že není vyvinut žádný alternativní test. Tak a pak se tady ptá Lucka na YouTube, takže testování na zvířatech bude dále jen méně bolestivé. Je to prostě hloupý, je to pořád jako ta zvířata, pořád se na těch zvířatech bude testovat, ale mělo by se, nebo ten princip 3R říká, že vlastně to zvíře by u toho testování mělo co nejméně trpět. To je ten princip toho refinement, zjemnění, že to zvíře by mělo co nejméně trpět a mělo ten, kdo testuje, tak ten subjekt, který testuje, tak by měl podniknout vlastně všechny možné kroky k tomu, aby to zvíře trpělo co nejméně. Jedna věc je ale ta, že je to nějaký princip a nějaké doporučení a druhá věc je ta, jak pak vypadá ta praxe a ta se prostě může lišit. Dokážu si představit, že prostě v laboratořích, kde se testuje, tak to poslední, co se řeší, tak je, jestli to tu myš bolí nebo nebolí. Takže je to nějaký jako ideální model, ale jestli se to takhle opravdu provádí, tak těžko říct. Jako nějaké zákony na ochranu zvířat proti týrání v každé zemi, nebo v téměř každé zemi prvního, druhého světa existují. Nicméně ta vymahatelnost těchto zákonů, stačí se podívat i na českou legislativu, kdy prostě za týrání zvířat padají jako naprosto minimální tresty, tak ta vymahatelnost těchto zákonů je všelijaká. Takže ano, v ideálním případě by to tak mělo fungovat, ale bohužel prostě realita bude pravděpodobně trošku někde jinde. Tak, jak dlouho si hledám značky kosmetiky? Existují nástroje, na základě kterých to trvá jako chviličku a té tematice se pohybuju, řekněme, 7 let. Něco takového od té doby, co jsem veganka, což bude těch 7 let. Tak prostě jsem nechtěla a stále nechci dávat peníze za takovéhle a podporovat jako tyhle praktiky. Na chvilku teda, nebo zase bych se vrátila k té přednášce jako takové. Bavili jsme se teda o tom, jakým způsobem se testuje. A z toho, co jsme si vlastně řekli, tak se dá tak trošku usoudit, že když bychom chtěli úplně krystalicky čistou, nejkrásnější kosmetiku, která bude nevinná jak lilie a nikdy nikdo kvůli té kosmetice nebude trpět, tak v současné chvíli je to taková, jako, řekla bych, až skoro jako chiméra.
Vycházím z toho, že vlastně i ty testy, které jsou alternativní, tak pořád používají jako části zvířat. Zároveň těmi testy, vlastně, které mohou být i na zvířatech, prochází prostě i látky jako běžné potřeby, které ale se třeba používají v chemickém průmyslu. Ať už je to obyčejná sůl, nebo opravdu třeba ten líh, alkohol, ocet, tam je kyselina octová, to taky všechno jako prošlo testováním na zvířatech velmi pravděpodobně. Takže jako mít úplně krystalicky čistou a 100% cruelty free kosmetiku je jako, si myslím, že se tak jako limitně blíží jako nemožnému s tím, jak je to nastavené v současné chvíli. Dá se ale usilovat o to, aby i tohle pole má jako své odstíny šedi, a dá se usilovat o to, aby když už to nejde lépe, tak aby když už to nejde úplně dokonale, tak aby to šlo aspoň jako lépe, a abychom ta zvířata, když už nejde, abychom je v tomhle směru nevyužívali vůbec, tak abychom je aspoň využívali co nejméně to jde. Asi nejlepší by bylo úplně se vzdát jako veškeré kosmetiky, nic takového nepoužívat, ale to je na úplně jinou debatu. Určitě ale z toho, co jsem už řekla o tom, jak vlastně testy probíhají a co všechno se testuje, tak z mého pohledu pořizovat výrobky testované na zvířatech je něco, co mi přijde jako jedna z věcí, které ta zvířata zatím jsou prostě to, proč rozhodně se na tom nechci podílet. Ta zvířata jako trpí obrovským způsobem, asi si to nemusíme nějak podrobněji rozebírat. Kdo chcete, tak se prostě můžete si najít jako milion videí z různých laboratoří, kde je vidět, co všechno se na těch zvířatech provádí. A není to vůbec pěkný. Už jenom tady tenhle etický rozměr toho testování, to, že prostě zvířeti je nějak ubližováno, tak je pro mě jeden a vlastně pro mě nejhlavnější z argumentů, proč to testování na zvířatech odmítnout. Další z těch argumentů může být i ten, že na těch zvířatech se vlastně testují věci nebo látky, které potom používají lidé. A ty testy mohou mít nějakou výpovědní hodnotu, tak se v mnoha případech ukázalo, že i když třeba ty látky testem na zvířatech prošly, tak potom, když došlo k nějakému testování na lidech nebo byly nasazeny jako do ostrého provozu, tak těm lidem ubližovali. Tak těm lidem prostě způsobovali nějaké potíže. Takže ono, jistá přenositelnost těch testů tam je, ale určitě není 100%. A za mě, tam, kde se to dá, tak mi přijde daleko smysluplnější, když budeme testovat třeba na tkáňových kulturách, které budou místo zvířecích těl a zvířecích buněk používat buňky lidské, které se dají prostě získat velmi jednoduše. Dají se získat od lidí, kteří s tím dají souhlas, což ta zvířata, která jsou testována, jako asi dost dobře dát souhlas k testování nemohou. A ty tkáňové kultury se prostě dají množit do nekonečna. Takže to mi v případě testování rtěnky, zda prostě se po ní člověk neosype, přijde daleko rozumnější testovat to na buněčné kultuře lidské, než to testovat na králíkovi. Takže to je další za mě z těch argumentů, proč vlastně odmítnout testování na zvířatech. Ten argument jako takový toho, že zvířata prostě tady mají svoje vlastní jako důvody, proč tady na tom světě jsou, a rozhodně odmítám koncept toho, že zvíře je nějaký nástroj pro nás na to, abychom s ním prováděli
jako cokoliv, abychom to zvíře zavřeli do malé klece a pak ho snědli, abychom to zvíře zavřeli do o něco větší klece a pak se nám předvádělo, jak proskakuje ohnivou obručí, abychom to zvíře zavřeli do trošku většího výběhu a tam se na něj dívali, jak trpí, jak psychicky strádá z malého prostoru. A stejně tak jako zavřít to zvíře prostě do nějaké krabice s pilinama a tam na něm testovat. Zvířata dle mýho prostě nejsou tady proto, aby sloužila nám k našim vlastním nějakým cílům nebo k naší vlastní zábavě. Nejsou to pro mě testovací subjekty, jsou to jako autonomní bytosti. A my bychom vůbec jako neměli uvažovat nad tím, že je budeme používat k něčemu takovému. A ještě k něčemu dle mého pohledu tak malicharnému, jako je prostě zjišťování, zda se neosypeme po rtěnce. To mi přijde opravdu jako marnivá záležitost. To jsou jako moje důvody, proč odmítám testování na zvířatech a snažím se najít si takové produkty, které používám, které vlastně tohle nepodporují tak, jak je to možné. A tím se vlastně dostáváme k tomu, jak vlastně poznat jako takový produkty, který by vyhovovaly těmhle nárokům, který na ně já a i třeba vy můžete mít. A jako dobrá věc, kterou se řídit, tak jsou určitě nějaké certifikáty. Než se ale dostaneme k těm certifikátům, tak bych se ještě chtěla pobavit o aspoň jako v lehkosti o nějaké legislativě. Existuje v Evropské unii nebo v evropském prostoru existuje legislativa, která vlastně zakazuje testování na zvířatech, zakazuje testování kosmetiky na zvířatech, zakazuje jak testování vlastně finálních výrobků, tak i testování jednotlivých složek těch výrobků. A tak by se teda jako mohlo zdát, že vlastně máme jako vystaráno, že to vlastně nemusíme řešit, protože tady máme zákon, který to zakazuje. Problém tohoto zákonu je však zase nějaká jeho vymahatelnost a to, že vlastně řeší pouze to, kde se místně testuje. Ty testy nadále mohou probíhat za hranicemi Evropské unie a že tam probíhají. A i když vlastně ten zákon jako nějakým způsobem řeší i import této kosmetiky, tak pořád ta vymahatelnost tam jako není téměř jako žádná. Takže z hlediska toho trhu se na trh stále dostává i přesto, že máme tento zákon kosmetika, která na zvířatech testovaná je někde na světě. Není sice testovaná v Evropské unii, ale to žádným způsobem nesnižuje utrpení těch zvířat, na kterých je to testováno třeba v Číně. Takže jako nějaký zákon tady máme, ale není úplně funkční. Další důvod, proč vlastně je fajn se zabývat nějakou certifikací, tak je evropská směrnice REACH, která vlastně nařizuje u určitých látek a v určitých případech, že je potřeba ty látky nějakým způsobem otestovat a v určitých případech může nařídit právě i testování na zvířatech. Konkrétně se jedná o látky takzvané smíšené povahy, to znamená látky, které se používají jak v kosmetickém průmyslu, tak třeba i v jiném jako odvětví. Zase se dostáváme k těm látkám, které jako běžně známe, zase to může být třeba ten etanol, který se běžně používá v chemické syntéze, stejně tak jako třeba v kosmetice, v parfémech. Můžou to být různé tuky, které se taky zase používají třeba v chemickém průmyslu nebo v potravinářském průmyslu a opět nacházejí uplatnění i v kosmetice. Můžou to být
Můžou to být nějaké jako konzervanty, které zase se používají v potravinářském průmyslu a zároveň třeba i v tom kosmetickém. Pokud existuje taková látka nebo má látka tuto povahu, že se používá ve více odvětvích, tak spadá právě pod testování v souladu s touto směrnicí REACH, kde může být právě nařízeno testování na zvířatech. V těch nařízeních nebo v materiálech k této směrnici je však uvedeno, že vlastně cílem té směrnice je to, že by se měl postupně snížit počet testů, které jsou prováděny obecně a i na zvířatech, protože vlastně ta zkratka REACH znamená registrace, evaluace, autorizace a restrikce chemických látek. Má teda vést k tomu, že chemické látky se nějakým způsobem registrují, pak se hodnotí, evaluují. Pokud to hodnocení dopadne dobře, tak se nějakým způsobem autorizují a mohou se používat. Problém je ale ten, že těch látek nadále vzniká jako obrovské množství, takže vlastně pořád dochází k tomu, že nějaká látka se registruje, evaluuje, autorizuje a zároveň i když jako nabádají k tomu, aby ty testy na těch zvířatech byly jako poslední možnost, tak tomu tak častokrát úplně není. Už vlastně i z důvodu, které jsme si řekli dřív, častokrát je to prostě jako konvence, zaužívaná praktika, že se prostě ty testy na zvířatech jako objednají, protože se to tak prostě dělá. Tak, vidím, že tady máme zase nějaký dotaz. Je tady od Karolíny dotaz na certifikát PETA. K těm certifikátům se určitě budu vyjadřovat a mám tam i ten certifikát PETA, takže když chvilku ještě vydržíš, tak se k tomu určitě dostaneme. Tak u té směrnice REACH jsou ještě určité momenty, kdy vlastně nebo kdy ty látky spadají vlastně pod testování na základě této směrnice. A je to v momentě, kdy jsou tam nějaké požadavky na životní prostředí, to znamená, ta látka je potřeba otestovat, ta látka se nějak může dostat do životního prostředí a je potřeba otestovat, jestli v tom životním prostředí nenapáchá nějakou škodu, tak opět spadá vlastně pod testování na základě tady té směrnice REACH a opět tím pádem může být nařízeno testování na zvířatech. A také v momentě, kdy vlastně ty látky, kdy je tam požadavek na bezpečnost pracovníků a na ohrožení zdraví, tak je opět potřeba, nebo ta látka spadá pod testování na základě té směrnice REACH. Je to třeba v momentě, kdy s tou látkou nakládá i někdo jiný, než jenom jako koncový uživatel té látky, nebo koncový prostě zákazník, který si pořídí ten krém. Tak v momentě, kdy s tím nakládá ještě někdo jiný, třeba někdo, kdo prostě ten krém vyrábí, tak v tom momentě ta látka spadá, se zase může testovat na základě té směrnice REACH i na těch zvířatech. Tady vlastně máme tu směrnici REACH, která nám vypadává to, že vlastně většina látek, které se používají v kosmetickém průmyslu, jsou častokrát té smíšené povahy, nebo s nimi pracují jiní lidé, nebo se může dostat do životního prostředí, třeba kanalizací, takže vlastně může být přetestována na zvířatech na základě té směrnice. Takže ta směrnice nám v tom trošku jako dělá, nám do toho trošku háže vidle, do té naší snahy pořizovat si netestovanou kosmetiku. No a zároveň tady máme sice něco, co se tváří, že by nám to mohlo ulehčit, ten evropský zákon, ale aplikace jako toho zákona nebo jako reálný dopad toho zákona není příliš velký a stále prostě tady máme kosmetiku, která je protestovaná na zvířatech a není tím pádem jako v tomhle směru etická. U té kosmetiky se vlastně na to, zda ta kosmetika je či není etická, dá pohlížet jako z více směrů, nejenom vlastně z toho směru testování na zvířatech,
Ale pokud jsme veganky a vegani, tak je fajn se zabývat jako složením té kosmetiky, protože v té kosmetice mohou být prostě živočišné látky nebo látky živočišného původu. A spoustu, může tam být jako spoustu takových různých chytáků. Ty látky, které můžou být trošku jako problematické, tak je například karmín, což je barvivo, červené barvivo z brouku. To můžete nalézt jako tam, kde se používá červený pigment, což může být častokrát dekorativní kosmetika, různé rtěnky, zdravíčka, stíny, prostě tam, kde potřebujete docílit červené barvy. No a pak třeba vlacích na nehty, nebo naopak zase tam, kde potřebujete docílit nějakého lesku, tak se používá třeba šelak, což je opět jako výměšek brouka a je to zase živočišný produkt. A dále se pak může v kosmetice používat hedvábí, což je zase jako vlákno borce morušového. A při získávání toho vlákna se vlastně tady tenhle brouk nebo larva toho brouka zabije. Pak se v kosmetice klasicky používá častokrát mléko, med, vajíčka, lanolin. To je jedna z častých jako ingrediencí, která může působit jako nevinně, ale získává se vlastně z ovčí vlny. A asi těžko to bude jako vlna, která je od šťastných oveček z nějakého azylu daleko. V podstatě jako máte skoro téměř jistotu, že ta vlna bude získána poměrně neetickým způsobem, kdy prostě ty ovce budou ve stresu, někde stříhány takovým způsobem, že budou mít třeba jako rány na kůži. A zároveň, kdo ví, v jakých podmínkách vůbec ty ovce jako jsou drženy. Takže lanolin určitě není látka, která by byla jako etickým způsobem získávána, což se vlastně jako nedá tvrdit téměř o žádné, nebo vlastně vůbec o žádné látce živočišného původu. Ale tohle můžou být takové chytáky. No a pak se v kosmetice dají najít různé jako až jako obskurní záležitosti, jako je třeba kolostrum, což je vlastně mlezivo od krav. Je to vlastně úplně ten první výměšek, který by mělo dostat to tele, kterého prostě jako nedostane. A místo toho to někdo dá do krému, aby si to lidi mohli jako patlat na obličeji. Tak to je taky jako látka, která je živočišného původu. A pak různé jako hadí výtažky z hlemížďího slizu, takovéhle jako fakt až jako obskurdity. A pak ještě jedna taková obskurdita je ambra, což je látka používající se, která se používá ve výrobě parfému a je to vlastně tuk z vorvaně. Nebo z nějakého takového kytovce, nejsem si jistá, jestli je to přesně vorvaň, ale je to vlastně tuk z nějaké takové obrovské velryby. A pak se používá pyžmo, což je zase jako pachový výměšek jako různých zvířat. Co se týče ale jako látek v parfémech, tak doba v tomhle směru pokročila a v drtivé většině se v parfémech jako používají tady tyhle vonné esence syntetického původu. Takže když se setkáte jako s parfémem a v popisu toho parfému je, že je tam jako složka ambra, tak většinou to bude syntetická ambra. Určitě je ale dobré se zeptat toho výrobce, jakého původu ty esence jsou. Ale jak říkám, bývá zvykem, že ty esence jsou prostě syntetické i proto, že jsou podstatně levnější než ta živočišná ambra. Takže to je vlastně k tomu, jak se dá nahlížet na kosmetiku. Dále se pak dá i řešit i to, že třeba získávání i třeba těch rostlinných složek může zase porušovat třeba něčí lidská práva.
Ale to je jako aspekt nad rámec vlastně tady téhle přednášky. Je to zase jako další širší diskuze, kterou jako v téhle přednášce úplně nechci pokrýt. Určitě ale jako zkoumejte, bádejte dál, nic lepšího, než jako získat spoustu informací na tohle, na to, abyste se mohli jako dobře rozhodovat, jako asi poradit ani nemůžu. Tak pojďme teda na ty certifikáty. Certifikáty jsou jedna z možností, jak se trošku víc orientovat vlastně v kosmetice jako takové. Ty certifikáty v podstatě místo toho, aby vy jste si složitě ověřovali, zda výrobce té kosmetiky testuje, jaké látky, abyste mu složitě psali, chtěli po něm nějakou dokumentaci, on vám třeba ani tu dokumentaci nebude chtít poskytnout, tak ty certifikační autority tady tuhle práci udělají za vás. A těch certifikátů je různá, jsou jako různé typy. Já na začátek proberu jenom takové ty, s kterými se můžete potkat, a pak se určitě podíváme právě na ten certifikát PETA, na certifikát vegan a na certifikát HCS. Než se k ním ale dostaneme, tak ještě existují certifikáty EcoCert. Můžete tady vidět to logo EcoCertu. Je to certifikát, který řeší vlastně jako tady další dva následující certifikáty, které budou následovat, tak v podstatě tyhle certifikáty řeší především složení té kosmetiky. Řeší to, aby ta kosmetika neobsahovala třeba parabeny, řeší to, aby obsahovala jako biosložky z ekologického zemědělství. Příliš se jako nezabývají tím, jakým způsobem jsou ty látky testovány, nebo zda jsou testovány na zvířatech, a týkají se v podstatě téměř jako výhradně toho složení. Takže to je tady ten certifikát EcoCert, co se týče toho složení, tak je jeden z nejpřísnějších. Ale jak říkám, opět zabývá se pouze složením. Pak je certifikát CPK. Je to vlastně český certifikát, který ale zase opět řeší pouze původ těch složek. Řeší jednak to, aby ty složky byly přírodní, a řeší to, aby ty složky byly bio. A opět jako zase to, jakým způsobem jsou ty složky testovány, se tady neřeší. A další certifikát, který můžete potkat, tak je certifikát Nature, který opět je to certifikát jako Brusel, z Bruselu, nebo ta certifikační autorita sídlí v Bruselu. A opět řeší zase jako složení té kosmetiky. Na co už je ale fajn se podívat, tak je certifikát PETA. Tento certifikát je vlastně poměrně populární na americkém, případně australském trhu. A dá se získat tak, že vlastně firma si, která chce ten certifikát získat, tak si požádá tu organizaci PETA o udělení toho certifikátu. Ta organizace zaplatí nějaký jednorázový poplatek, čestně prohlásí, že na zvířatech netestuje, a to je v podstatě všechno. Já osobně tuhle certifikaci nepovažuji za příliš důvěryhodnou, právě proto, že vlastně to vydání té certifikace se je podmíněno pouze tím čestným prohlášením. Ta certifikační autorita PETA vlastně neprovádí žádné audity, žádným způsobem to nekontroluje, a existovaly případy, kdy jako takto certifikovala i firmy, u kterých se pak posléze ukázalo, že na těch zvířatech třeba někde testují. Můžete se tady podívat na to logo. V současné chvíli vlastně to logo mají nové, ale ještě určitě se někde můžete potkat s tím starším logem.
Za mě je jako tahle certifikace nedostačující, protože tam není žádný kontrolní mechanismus. Takže pokud jsem tím odpověděla, tady na to byl dotaz, na tu certifikaci PETA. Tak tady je, jo, Karolino, ty se ptala, zda se dává firmám, které netestují jen hotové produkty a ne jednotlivé suroviny, a tak to jde snadno obejít. No, ono to jde poměrně snadno obejít, už jako mi přijde jenom tím čestným prohlášením. Je pravda, že si nejsem úplně jistá, zda je v těch pravidlech, že ta firma nesmí testovat konečné produkty nebo složky, nebo ani jedno, ale stále je to založeno prostě na tom čestném prohlášení, které vlastně se vlastně nijak neověřuje. Nikdo neověřuje, že to čestné prohlášení je pravdivé. Pojďme se podívat na další z těch certifikátů, a to je ten certifikát vegan. Kdo jste vegani a veganky, tak jste se pravděpodobně tady s tím logem setkali. Ten certifikát vydává Vegan Society a má přesně tady tuto podobu, kterou teď vidíte promítnutou. Může se totiž stávat, že třeba na výrobcích najdete něco, co se taky tváří jako vegan, ale nemusí to znamenat, že ten výrobek je certifikován tou Vegan Society, ale může to být prostě jenom nějaký jako náhodný obrázek, jako třeba můžete vidět tady teďka promítnuté. Tohle všechno jsou obrázky, které můžete potkat na nějaké kosmetice. Neznamená to ale, že ty výrobky, na kterých tady tahle loga najdete, tak že jsou certifikovány tou Vegan Society. To logo, které používá ta Vegan Society, je opravdu to, které jsme viděli předtím s tou slunečnicí, a žádné jiné, žádné tady z těhla. Ta certifikace veganská je založená na tom, že vlastně se nebo hlídá především složení té kosmetiky. Ta certifikace je povinností, aby vlastně ten výrobek, který je certifikován, neobsahoval žádné živočišné složky a jako vůbec žádné, ani takové jako libustky typu lanolin nebo třeba ten karmín. A zároveň je požadováno, aby ty výrobky nebyly testovány na zvířatech, ani složky. I když tenhle certifikát vydává právě Vegan Society, tak ani zde není jako žádný kontrolní mechanismus, který by zajišťoval, že někdo opravdu jako zkontroluje, že ten výrobek opravdu testovaný není. Zároveň tady ta certifikace se vztahuje pouze na konkrétní výrobek, na konkrétní jednu řasenku, na konkrétní jeden krém, a nevztahuje se už na tu značku jako takovou. Takže je jako poměrně zvláštní, že třeba je značka, která má prostě 15 výrobků, dva z nich jsou certifikovány tady tímhle certifikátem a neměli by tudíž testovat, a ten zbytek se tedy testuje, nebo jak to vlastně jako řeší. Častokrát se to vyrábí v jedné fabrice, jo, ty vzorky prostě, nechce se mi úplně věřit tomu, že by tam k tomu testování nedocházelo. Asi ne úplně aktivně, jako na těch stránkách té Vegan Society, oni si ten certifikát poměrně hlídají, dá se tam nahlásit jako zneužití třeba toho certifikátu, ale mají tam, jako neřeší třeba testování takzvaných třetích stran, což znamená, že vlastně v tom výrobním řetězci té kosmetiky, tak ta třetí strana není přímo ten výrobce, ale je třeba někdo, kdo zprostředkovává suroviny. A tam už vlastně tady ten certifikát vegan
nehlídá vlastně ani ty třetí strany. Takže třeba ta firma může prostě netestovat ani složky, netestovat ani konečný výrobek, ale teoreticky mohla třeba nakoupit složky od někoho, kdo už ty složky otestoval třeba na zvířatech. Takže jako rozhodně z mého pohledu je ten vegan certifikát lepší než nic. Já ale osobně preferuju kosmetiku, která má certifikát HCS. Ta zkratka znamená Human Cosmetic Standard, humánní kosmetický standard. Ten důvod, proč já jako preferuju tady tuhle certifikaci, tak je ten, že ta certifikace neřeší složení, neřeší to, zda je to složení veganské nebo není, řeší ale to, zda ta kosmetika je testovaná nebo není testovaná. A řeší to tím způsobem, že ten subjekt, který požádá o tady tu certifikaci, tak nějakým způsobem prověřuje a dělá u toho subjektu audit. Což je rozhodně víc než vlastně všechny tady ty certifikáty, o kterých jsem mluvila předtím. U těch žádný audit neprobíhá. U toho certifikátu HCS teda probíhá nějaký audit kteří tu certifikaci chtějí získat, tak musí prokázat, že ani oni, ani jejich dodavatelé, nikdo v rámci toho dodavatelského a výrobního řetězce netestuje na zvířatech, nikde na světě. Nikde na světě, protože existují jako země, kde, já už jsem to trošku naťukla, když jsme se bavili o té evropské legislativě, kde to testování na zvířatech stále probíhá a kde je třeba i legislativně vyžadováno. Co je ještě specifikum toho HCS certifikátu, tak je to, že ten audit probíhá opakovaně, takže se vlastně řeší i to, pokud by došlo prostě k nějaké změně v recepturách té výroby, tak po nějaké době tam ten audit je tuším 3 lety, vždycky po každých 3 letech se ten audit dělá znovu, tak to je moment, kdy třeba může dojít jako k odebrání té certifikace. Takže ta firma je vlastně konstantně nějak prověřována, zda stále plní podmínky toho certifikátu. Proč jsem tak zdůrazňovala, že vlastně ta firma nesmí testovat nikde na světě, tak je právě legislativa konkrétně třeba čínského trhu, která udává to, že vlastně ta kosmetika, která je k ním importována, tak se musí testovat na zvířatech. V tomhle směru došlo jako ke spoustě změn jako změn k lepšímu, i když to zase není úplně ideální. Nicméně, než se dostanu konkrétně k tomu čínskému trhu, abych se zase dostala k tomu HCS certifikátu, ta certifikační autorita vlastně jednou z podmínek pro získání tohoto a udržení tohoto certifikátu je i to, aby ta značka, která chce tento certifikát získat, tak aby nevyvážela svoje výrobky právě na čínský trh, kde nebo na jiné, jako není to specifikum pouze Číny, ale ten čínský trh je tím asi nejznámější. Aby nevyvážela prostě na trhy, které legislativně podmiňují testování na zvířatech. Tahle úprava vlastně došla, nebo přišla tady k tomu certifikátu v momentě, kdy vlastně PETA, organizace PETA zjistila, že některé značky, které tento certifikát měly, tak nejenom, že ta jejich kosmetika byla pro čínský trh testována na zvířatech, tak ale zároveň ty značky
aktivně platili za testy, které byly prováděny na zvířatech. Což jde naprosto proti jako filozofii toho HCS certifikátu. A myslím, že každý, kdo trošku jako soucítí se zvířaty, tak ho to musí pobouřit. Kdy značka, která deklaruje, jak netestuje na zvířatech, najednou kvůli čínskému trhu za ty testy na zvířatech dokonce platí. Takže v tomhle momentě došlo k tomu, že ten humánní kosmetický standard přijal tady tuhle podmínku, kdy vlastně na zvířatech se nesmí testovat nikde na světě a nesmí se vyvážet do zemí, které požadují na ty. Takže jako byly i konkrétní značky, které o tento certifikát na základě tady tohoto problému přišly. Byla to konkrétně značka Ifrosher, Mary Kay a tuším, že ještě snad i Avon, ale za to ruku do ohně nedám. Určitě to byl ten Yves Rocher a Mary Kay. Tím bych se tak jako oslým můstkem dostala k té legislativě v Číně, kde vlastně bylo povinné testovat importovanou kosmetiku, která vlastně měla být prodávána na tamním trhu, tak bylo je a vlastně stále ještě svým způsobem je povinné testovat tyto výrobky na zvířatech. A jak už jsem říkala, tak jako dochází k různým změnám v tomhle směru. Ta změna, kterou jste možná zaznamenali a je vlastně úplně nejčerstvější, tak je změna z 1. května. Ano, z 1. května tohoto roku, kdy vlastně Čína odvolává povinné testování na zvířatech pro takzvanou základní kosmetiku. V angličtině se tam používá pojem general cosmetics. A myslí tím kosmetiku takovou tu jako klasickou, opravdu základní, šampony, sprchové gely, třeba mýdla, krémy. Tak tato kosmetika už nově nemusí být testována na zvířatech. Což jako zní skvěle, je tam ale jako háček v tom, že se to týká pouze tady této jako základní kosmetiky. Kosmetika, která má třeba nějaké účinky, může to být typicky kosmetika, která deklaruje, že je anti-aging, nebo že je třeba má nějaké takovéhle charakteristiky, je třeba proti akné, vyrovnává vrásky nebo něco takového, tak kosmetika s nějakými takovými účinky tak stále podléhá tomu testování na zvířatech. Zároveň kosmetika, která má nějaké nové ingredience, tak také podléhá testování na zvířatech. A kosmetika takzvaná speciální, můžou to být třeba barvy na vlasy, opalovací krémy, nebo nějaká taková kosmetika. A zároveň kosmetika pro děti, tak tyto typy kosmetiky stále mají povinnost podstoupit testy na zvířatech. Takže i když by se mohlo zdát, nebo i když možná proběhla zpráva v kuloárech, že Čína odvolává povinné testování na zvířatech, tak ano, ale jenom pro některé jako segmenty té kosmetiky. Takže stále se nedá tvrdit, že kdo vyváží do Číny, tak díky tomuhle vlastně už nemusí testovat. Z části je to pravda, ale pořád tam jako je poměrně široký segment produktů, který se stále testuje. Je to ale určitě jako zlepšení, to jako o tom žádná. Rozhodně bych jako nevzala na milost společnost, která stále vyváží do Číny, protože pořád nějaká část té kosmetiky testována je a ty firmy za to velmi pravděpodobně zase platí. A já nechci svými penězi podporovat někoho, kdo prostě platí za tyhle praktiky. Takže to by bylo vlastně k té legislativě v Číně. A jak se tedy jako vyznat v té kosmetice? Není to úplně jednoduchý,
Z mýho hlediska, nebo tak, jak to dělám já, tak je to, že se řídím tím humánním kosmetickým standardem, tím HCS, a vybírám si kosmetiku, která vlastně tento certifikát má. Dá se, pokud si dají se najít firmy, které tuto certifikaci mají. Zároveň ale proto, že ta certifikace jako neřeší složení, tak já jako hledám, nebo i jako čtu si v tom složení. Někdy je to docela otrava, protože prostě ty látky třeba ani jako neznáme. Častokrát jsou tam chemické názvy. Já to ale dělám tak, že prostě tu látku, kterou jako neznám, tak si jako zadám do Google a zjistím, co to vlastně je. Některé ty látky právě mohou, i když jako na první pohled nevypadají, tak mohou být třeba chemicky vyrobeny z nějaké jako živočišné látky. Častokrát se to týká některých třeba tuků, nebo různých třeba mídel. Mídlo vlastně vzniká tak, že se jako chemickou reakcí se silným hydroxidem vlastně vysráží nějaký tuk. A ten tuk může být jako i živočišný. Ten tuk může být i sádlo, nebo prostě to může být nějaký živočišný tuk. Nemusí to být pouze nějaký jako rostlinný olej. To samé se týká třeba zase různých jako látek takhle odvozených z některých tuků. Častokrát jsou to i třeba v potravinářském průmyslu mono- a diglyceridy mastných kyselin. Zase ty mastné kyseliny, z kterých je tady ta látka odvozená, tak mohou být živočišného původu. Pokud si teda nejsem nějakou látkou jistá, tak je fajn propátrat, jestli třeba už někdo nezadal dotaz, nebo se neptal toho konkrétního výrobce, jakého původu ty látky jsou. Pokud neptal, tak v tom případě není asi nic jednoduššího, než poslat e-mail nebo třeba napsat na Facebooku té konkrétní firmě s žádostí o to, zda by vám sdělila, jakého původu ty látky jsou. A úplně nejideálnější by bylo, kdyby vlastně nebo úplně pro mě nejideálnější produkt by byl ten, který zároveň má HCS certifikát a zároveň má i ten certifikát vegan, který právě hlídá to složení. To by byl jako z mého hlediska úplně jako ideální produkt. Ne vždy to tak ale bývá, ne vždy ty firmy mají třeba tady ty certifikáty oba. Pokud to tak není, tak se primárně řídím tím HCS certifikátem a hlídám složení. Na konkrétně dvou webových stránkách můžete najít vlastně seznamy těch firm, které vlastně tu HCS certifikaci mají. Je to webová stránka leapingbunny.com, pokud se nepletu. A ještě druhá stránka Go Cruelty Free, a myslím, že je to taky .com nebo .org. Zkuste to zadat do Google, určitě vám to najde. Na těchto dvou stránkách se dá ověřit, zda konkrétní kosmetická značka má tady ten HCS certifikát. Pokud ani na jedné tady z těch dvou stránek tu značku kosmetickou nenajdete, tak tento certifikát nemá. Může se stát, že třeba vám ta značka bude chtít tvrdit, jak je vlastně hrozně cruelty free, jak netestuje na zvířatech, ale jako za mě, pokud to nemůže doložit tím HCS certifikátem, pokud jako není někdo další, kdo by se pořádně podíval na tu firmu a řekl ano, opravdu tato firma netestuje na zvířatech, tak častokrát je to prostě nějaká jako marketingová notická, nějaký marketingový tah, kterým se vlastně snaží jako zalíbit zákazníkům a zákaznicím.
Tak koukneme se teď zase na nějaký dotazy, protože už se dostáváme k tématu konkrétních značek a dotazy tady na to padaly. Tak a pak jsou tady dotazy na to Alverde, Baleu, Yves Rocher. Zda se jim dá věřit, když tvrdí, že jsou třeba přírodní a netestované na zvířatech a mají logo vegan. Je to asi na osobním uvážení, zda tomu věřit nebo ne. Není nikdo další, není žádná certifikační autorita, která by se za tu firmu mohla zaručit. Konkrétně Alverde, Balea, Yves Rocher. U toho Yves Rocher ta firma vyváží na čínský trh. To je vlastně příklad té firmy, která ztratila HCS certifikát potom, kdy se provalilo, že vlastně za některé ty testy tyhle firmy i platí. Takže ta o ten certifikát přišla. Takže jako v mých očích její důvěryhodnost je pro mě jako nulová. Téhle společnosti bych nevěřila, protože tam dochází minimálně k tomu, že některé ty výrobky se prostě testují pro ten čínský trh. Co se týká Alverde, Balea, u toho Alverde některé výrobky mají vegan certifikát, ale ne všechny. Myslím, že u toho Alverde tam, teda ruku do ohnice, to zase opět nedám, ale u Balea jsem viděla, že jako tam vlastně Balea nemá ani ten vegan certifikát, ale jenom nějaký jako generický obrázek toho, že by to mělo být vegan, ale zase nikdo to neskontroloval. Je to prostě jenom nějaké jejich tvrzení, kdy jako ty značky si můžou tvrdit téměř jako co chtějí. Opět existuje třeba něco jako klamání spotřebitele, ale zase ta vymahatelnost tady není jako příliš velká. Takže jako já si taky můžu tvrdit, že tady existuje 13. měsíc v roce, ale nikdo mi to nebude věřit, že jo. Takže to je... Za mě prostě jsem ráda, když se někdo dá tu práci, zaručí se za to, že to složení je opravdu veganský a že ta kosmetika je opravdu netestovaná, zkontroluje to. Což u toho Alverde ani Balei, jako když by to mělo třeba ještě ten vegan certifikát, tak z mýho pohledu se o tom dá uvažovat, ale bez toho vegan certifikátu je to opět jenom jako o tom, zda té značce člověk věří či nikoliv. Při tom rozhodování je třeba fajn se ještě podívat, jestli ta značka vyváží do Číny, protože v tom případě je to jako poměrně jako jasný. Takže to třeba vám může pomoct v tom jako rozhodnout se, zda třeba jako v případě nouze sáhnout po nějaké takovéhle značce, která třeba není úplně certifikovaná tím HCS certifikátem, ale třeba má aspoň třeba veganský složení nebo má ten vegan certifikát. Tak. Karolina se zde ptá, jaké ještě země kromě Číny požadují testování na zvířatech a kolik jich přibližně je. Tuhle informaci se přiznám úplně otevřeně nemám, ale jsou to země často asijského trhu. Myslím si ale, že jako málo který trh je větší než ten čínský. Takže proto se to častokrát se to vztahuje hlavně na tu Čínu, protože tam jako odbyt všeho, protože Čína je prostě velká, tak je obrovský a proto se to vlastně tak jako vztahuje k té Číně. Určitě by se to ale jako dalo někde najít. Já osobně bych se podívala třeba na stránku netestováno na zvířatech.cz, což je stránka, nebo což je vlastně jako projekt spadající pod svobodu zvířat, která je vlastně certifikační autoritou v České republice, která má oprávnění vydávat ten HCS certifikát. Takže tam bych se podívala já osobně,
pro víc informací o tom čínském trhu. Tak a mě se tady asi... Tak opět tady byl dotaz na tu značku Balea, případně značky DMK a Rior. Tam zase tyhle značky nemají certifikát HCS, takže je to opět čistě na vašem uvážení, jestli té organizaci věříte či nikoliv. Zase dá se třeba orientovat podle toho, zda ta značka vyváží či nevyváží do Číny. Já osobně bych tyhle značky brala fakt jako v nouzi, když bych opravdu potřebovala nějaký produkt a zrovna by nebyla k dispozici nějaká certifikovaná varianta. Jestli jako testují, já vám nemůžu 100% říct, že testují. Stejně tak vám ale taky nemůžu 100% říct, že netestují. To prostě bez té certifikace nebo bez někoho, kdo to ověří, jako nezjistíme. To, že jako je tam i ta možnost, že ty firmy třeba opravdu netestují, ale zároveň prostě nikdo vám to nemůže říct s jistotou, pokud ta společnost nemá ten patřičný certifikát. Tak, Zuzka se ptá, které značky bych teda z osobní zkušenosti doporučila. Tak za mě osobně třeba certifikát HCS má česká značka Manufaktura. Je potřeba se ale podívat na složení, protože ne všechny ty výrobky Manufaktury jsou veganské. Pokud na veganském složení ale netrváte, tak vlastně nejsem si jistá, jestli jsem to zmínila, ale ten HCS certifikuje vlastně celou tu firmu jako takovou. Takže pokud netrváte na veganském složení, tak vlastně jakýkoliv výrobek značky, české značky Manufaktura můžete použít s tím, že vlastně ty výrobky nejsou testovány na zvířatech. Dále pak třeba značka Mana, ta má taky certifikát HCS. Co tak ještě? Určitě co se týká třeba kosmetiky do domácnosti, různých čistících prostředků, protože tam ta problematika toho testování je taky stejná vlastně, tak může být třeba Ecover, to je značka, která je opět certifikovaná tím HCS certifikátem. Svého času ten certifikát přišla, protože se ukázalo, že prováděla nějaké testy na králičí krvi. A od této praktiky ale posléze upustila a ten certifikát znovu získala. V současné chvíli teda ta značka Ecover je v tomhle směru bezpečná. Pak ještě je značka BioD, to je taky značka, která má jako prostředky do domácnosti, prací prášky, různé čističe, jary, dá se... Já ji mám ráda třeba proto, že vlastně to BioD se dá pořídit i ve velkých kanistrech, takže jako nemáte takovou, není potřeba pořizovat prostě tolik obalů. Je to i ekonomičtější. Pak značka Method, to je taky značka, která vlastně má čistící prostředky do domácnosti. Dá se koupit i v DMku, což je jako poměrně jako dostupná síť drogerek. V tom DMku se dá koupit i ten Ecover. Nově je teď certifikovaná HCS certifikátem i značka Garnier, což je poměrně pro mě jako velký překvápko. U takhle velké značky bych to nečekala. Každopádně ale jako z mýho nemám zatím vyzkoušený žádný výrobky tady téhle značky. Používala jsem to dřív, jo, třeba před 10 lety, ale to si myslím, že už není úplně jako relevantní zkušenost.
Určitě, ale je potřeba se podívat na složení, protože tam ne všechny ty výrobky budou veganské. Respektive se nejsem jistá, jestli tam vůbec nějaké výrobky veganské budou, jak jsem říkala, ještě jsem pořádně neskoumala, ale určitě se můžete zkusit podívat v obchodě. Ten Garnier teď tu certifikaci získal poměrně nedávno. Naopak ale existují značky, které třeba o tuhle certifikaci přišly. Moje oblíbená značka byla značka Urtekram, která v současné chvíli tu certifikaci nemá, takže ji jako nadále už nepoužívám. To bylo pro mě poměrně velké zklamání, protože jako s jejich produktama jsem byla spokojená. Pak ještě třeba značka pánské kosmetiky Bulldog, která má HCS certifikát, taky se dá pořídit v DMku, jestli se neplatu. Dají se tam nebo má třeba jako sortimentu i nějaký olej na vousy a něco takového. Pak mám docela ráda značku Jason. Od nich používám třeba zubní pasty, nějaký ten deodorant, ony nejsou příliš účinné, ale jako docela hezky voní, nebo aspoň mně příliš nefungují ty deodoranty. Ale ty zubní pasty mají fajn, kdo třeba hledá nějakou zubní pastu, která hodně připomíná nějakou klasickou mentolovou Colgateku, tak ten Jason tyhle zubní pasty má. Mají i nějaké šampony, sprcháče, na to se dá taky kouknout. Tuhle značku třeba často najdete v nějakých zdravých výživách, takže určitě doporučuji, pokud hledáte nějakou netestovanou kosmetiku, tak zkuste i nějakou tu zdravou výživu. Můžete tam prostě narazit na nějaké takovéhle značky. Z dekorativní kosmetiky. Dekorativka často bývá jako otázkou, tak tam se dá třeba doporučit značka 100% Pure. Je to docela jako značka, která má vyšší cenu. Zároveň ale ta značka používá opravdu přírodní ingredience a to se prostě odráží na té ceně. Mají i dekorativní kosmetiku, mají i kosmetiku jako v sekci péče o tělo. Tady v České republice mají i své obchodní zastoupení. Ta značka je fajn, mám od ní vyzkoušenou nějakou řasenku a nějaké další výrobky. Jenom je prostě jako z těch dražších. A pak dekorativní kosmetiku má třeba The Body Shop, tam taky najdete kosmetiku, ale dekorativní, ale je potřeba zase hlídat, pokud chcete veganské složení, tak je potřeba zase hlídat konkrétní výrobky. A ještě třeba Milk Makeup, jestli se nepletu, tak jestli říkám správně ten název, tak nedávno jsem hledala řasenku, tak ti mají i právě jako vegansk nebo netestovanou kosmetiku. A pro mě bylo i celkem jako překvápko, že v Americe poměrně populární značka CoverGirl, tak je taky certifikovaná HCS certifikátem. Takže i tahle značka je netestovaná. Tak tady je dotaz na značku Garnier. Zda stáhla výrobky z Číny a získala HCS certifikát. Podmínkou toho HCS certifikátu je to, že vlastně ta značka nesmí vyvážet výrobky na ty trhy, kde je to testování povinné. Já si myslím, nebo neznám úplně pozadí, protože vlastně tahle značka byla dlouho mimo nějaký moje spektrum zájmu, takže jsem jako nesledovala, co se kolem té značky děje. Každopádně si myslím, že to bude mít souvislost, nebo že by to mohlo mít souvislost s tím, kdy vlastně čínská vláda některé
odvolala některé povinné testy na některé výrobky. Protože, co si budeme povídat, pro spoustu firem, tím, že ten čínský trh je jako velký a je tam velký odbyt, tak je to prostě pro ně jako velké finanční lákadlo. Takže proto na ten čínský trh jako častokrát vyváží, protože jako z toho mohou být jako zisky. A u takovéhle firmy jako Garnier, která je právě globální, obrovská, tak si myslím, že tam mohlo dojít k tomu, že vlastně na základě uvolnění té čínské legislativy oni pak vlastně i třeba do té Číny vyváželi alespoň část některých těch výrobků, kde to testování povinné není v současné chvíli, a tím mohli získat ten certifikát. Ale jako úplně jistá si v tom nejsem, jak to tam vlastně probíhalo a proč najednou teda Garnier už certifikát má. Jisté je ale to, že ta firma jako nesmí testovat nikde na světě výrobky na zvířatech. A na to si myslím, že se jako dá spolehnout v tomhle případě. Tak. A ptá se tady Kateřina, jestli to chápe správně, tak kosmetika s HC s certifikátem neužívá ani látky, na které se vztahuje ta zmíněná REACH legislativa. Píše, že zrovna kouká na stránku Lush, která se na tu legislativu odkazuje a odkazuje se vlastně na to, že na základě té legislativy může k určitým testům nepřímo dojít u jejich výrobků. Je to tak, nebo k té první části toho dotazu, ano, ta certifikace HCS pracuje i s tou, i s tím nařízením REACH. A vlastně ty látky nesmí být testovány ani v rámci tady toho nařízení REACH. Aby ta firma mohla získat tuhle certifikaci, tak nesmí testovat ani v rámci toho nařízení REACH. Co se týče ale vlastně té značky Lush, tak tam je to ještě trošku složitější, protože tahle značka se poměrně jako vymyká běžným jako standardům na téhle, jako v tomhle tématu. Značka Lush vlastně nikdy neměla HC certifikát a vždycky šla tou cestou, že vlastně výrob nebo dodavatele sama nějakým způsobem si prověřovala, zda testují či netestují, a zároveň pokud objevila jako dodavatele, kteří testují, tak přemlouvala tyto dodavatele k tomu, aby testovat na zvířatech přestala. Katko, myslíš, nebo to, co jsi přečetla na těch jejich stránkách, tak je to, kdy Lush přistoupil k tomu, nebo původně to měl Lush nastaveno tak, že vlastně nezískával ani, nebo nenakupoval ani ingredience od těch dodavatelů, kteří sice ty ingredience, které prodávali Lushi, na zvířatech netestoval, ale třeba ingredience, které dodával někomu jinému, tak jako protestovány byly. Tak dříve to Lush měl nastaveno tak, že vlastně ten dodavatel nikomu nesmí dodávat ingredience, které jako na zvířatech testovány jsou. Nicméně jako od tohohle ustoupili v momentě, kdy vlastně někteří ti dodavatelé třeba neměli úplně jako v rukách to, že třeba ty látky, které někomu dodávali někomu jinému, tak jako ten někdo jiný se je třeba protestoval. Nebo na politice Lushe se v tomhle směru nic nezměnilo, jenom přiznávají to, že mohou brát ingredience i od někoho, kdo v rámci jiné značky, nebo kdo dodává někomu, který třeba ty ingredience protestovává.
Stále se ale nic nemění na tom, že vlastně Lush nenakupuje ingredience, které testovány na zvířatech jsou. Jako na tohle si myslím, že se zase jako dá spolehnout, že i když jako oni certifikováni nejsou, tak svým přístupem já jako tohle je jediná značka, které věřím i bez toho certifikátu. I třeba proto, že vlastně tady všechno tohle kolem té směrnice REACH jako transparentně přiznávají a vysvětlují, jak to mají, jak to nemají. Pak se tady ptá Jakub, že nebo má tady příspěvek, že je sice vegan, ale prosím, zda bych mohla pro některé diváky, kteří se dívají na stream a vegani nejsou, zmínit, proč jako zmiňuji důležitost veganského složení. Jsou to hospodářská zvířata, která jsou k tomu určena a dostáváme se vlastně jako k úplné esenci veganství jako takového. Veganství je... Já bych to ani neoznačila jako stravovací směr, ale spíš jako nějaký životní styl, který odmítá využívání zvířat jako komodit k čemukoliv, k lidskému prospěchu. A to, že jsou to hospodářská zvířata, je vlastně koncept, který jako přijal člověk a který člověk vymyslel. A v podstatě vymyslel dle mého zčásti i proto, aby se mu jednodušeji umluvilo to, že s těmito zvířaty nakládá způsobem, který je dle mého jako zavržení hodný. Ta zvířata, která jsou označována jako hospodářská, tak jsou často inteligentnější nebo stejně inteligentní jako zvířata, která označujeme jako domácí mazlíčky. Konkrétně teď mířím třeba na prasata, u kterých se uvádí, že jsou například stejně chytrá jako tříleté dítě nebo pes. A i přesto se vůči těmto zvířatům jako lidská společnost dopouští poměrně jako strašlivých skutků, i přesto, že ta zvířata jsou v podstatě stejně chytrá jako pes, který se spoustou z nás spí v posteli. A nepřijde mi to fair, nepřijde mi to spravedlivý a přijde mi to jako maximálně krutý, i když ta zvířata, i když bychom přijali to, že jsme si vymysleli koncept nějakých hospodářských zvířat, tak není v pořádku, aby ta zvířata trpěla a už jenom z nastavení toho, jak funguje živočišný průmysl, ta zvířata v tom živočišném průmyslu budou trpět. Ten živočišný průmysl funguje na maximalizaci zisku z těch zvířat a na konci toho živočišného průmyslu v drtivé většině je smrt toho zvířata, což je prostě věc, kterou já nepovažuji za správnou a kterou jako vegané, veganky nepovažují za správnou. Proto to veganské složení zmiňuju, protože ti, kteří jsou vegani a veganky, tak jako odmítají tady tenhle koncept využívání zvířat jako komodit, které si namažeme na obličej. Protože vlastně i suroviny, které živočišné suroviny, které se použijí v kosmetickém průmyslu, tak stejně se získávají způsobem, který prostě etický není a ta zvířata u toho jako trpí nebo jako zažívají nesvobodu a zažívají jako věci, které když bychom aplikovali na člověka, tak prostě odsoudí drtivá většina společnosti. Tak, vidím tady v dotazech, že se lidé radují z garniéru. Je super, že tady zmiňujete i to, že jako ne všechny ty produkty toho garniéru mají veganské složení. Zase navazuju na to, co jsem říkala před chviličkou. Garniér sice nemusí testovat na zvířatech, ale může ve svých produktech používat
třeba ten karmín, který pochází prostě z rozdrcených brouků. A krom toho, že prostě to znamená, že to zvíře jako zemře, i když je to hloupý brouk, tak mně osobně to přijde vlastně jako docela nechutný. Jako matlat na sebe jako rozdrcenýho brouka. Takže určitě je super, že jako Garnier na zvířatech opravdu netestuje, ale to složení za mě je určitě fajn si prostě ještě pohlídat. No a já si třeba ještě v mezičase vzpomenu na nějakou kosmetickou značku, kterou používám a která je fajn. Vlastně mrzí ten Urtekram, jak už jsem říkala. Svého času byla i jako vegan, jako HCS certifikovaná značka Jordana, nebo Jordany, tak nějak. Prodávala poměrně levnou dekorativní kosmetiku, ale tam se bojím, že v současné chvíli už ten certifikát nemá. Takže znovu apeluju na to, když vás nějaká značka bude zajímat, podívejte se na ty dvě webové stránky. Leapingbunny.org nebo .com, to si přesně nepamatuju, případně Go Cruelty Free zase .org, mám takový dojem. Zároveň mě ještě teď napadlo, když byste hledali zase nějaký další zdroj informací na tohle téma, tak můžu vřele doporučit skupinu Netestovaná kosmetika na Facebooku, kde v té skupině vlastně můžete načerpat spoustu informací o tom, které značky třeba testují, netestují, které v současné chvíli přestaly testovat, nebo o které třeba o tento certifikát přišly. Zároveň třeba v téhle skupině častokrát se sdílí i to, pokud někdo třeba pokládal dotaz nějakému výrobci kosmetiky, co se týče třeba toho veganského složení, tak u těch látek, kde to není úplně zřejmé, třeba jak jsem mluvila o těch látkách, třeba různé tukové povahy, tak tam častokrát můžete najít informace o tom, jak vlastně odpověděly tyto firmy na dotazy někoho, kdo jim ten dotaz pokládal. Takže to určitě taky doporučím k nějakému dalšímu studiu. Je fajn, ta skupina je fajn i právě na udržování nějakého přehledu o tom, zda prostě ty značky, které jste si třeba oblíbili a kupujete, tak zda stále vlastně dodržují filozofii na testování na zvířatech. Nebo koncept na testování na zvířatech. Tak já se červenám nad těmi pochvalami, které tady od vás mám. Jsem ráda, že se vám to líbí. Vlastně mi šlo hlavně o to, aby se vám v tom třeba líp vyznávalo, protože to téma je prostě složitý. Častokrát to znamená to, že člověk musí sednout a do nějaké té legislativy kouknout nebo prostě kouknout do nějakého toho nařízení. Někdy to musíte hledat třeba v angličtině, kdo ještě prostě třeba nevládne angličtinou úplně dobře, tak častokrát jsou ty různé regule napsány ještě takovou angličtinou, která není úplně jako příjemná ke čtení. Může to být prostě náročný, tak doufám, že vám to aspoň trošku pomohlo se v tomhle tématu nějak jako víc orientovat a že se vám bude jednodušeji volit výrobek, kde prostě není za nímž není testování nebo nějaká jako další ukrutnost. Myslím, že všechny dotazy máme zodpovězeny, takže když by vás třeba i do budoucna něco zajímalo, myslím, že když třeba jako napíšete i třeba svůj dotaz třeba kolektivu pro zvířata, nebo právě v té skupině netestované kosmetiky, tak to, co jsme třeba nepokryli tady, tak se určitě dozvíte z těchto zdrojů. No a já se s vámi teda rozloučím. Děkuju, že jste na nás koukali.
Děkuji kolektivu pro zvířata, který zajistil skvělej support a techniku, díky kterému jsme mohli i v době, kdy se vlastně nemůžeme potkávat a kdy nemohl být uskutečněn Vegan Fest, což je jako výborná akce, a jakmile to bude možné, tak a Vegan Fest se bude konat fyzicky, tak určitě stojí za to i za nějakou případnou delší cestu, protože je to místo, kde takovýchhle přednášek je opravdu hodně a kde můžete načerpat spoustu informací, můžete načerpat podporu, nějakou motivaci a zároveň na tom Vegan Festu můžete i třeba pořídit nějaké dobré jídlo a nebo třeba nějaký pěkný tričko. Takže jakmile to půjde, určitě na Vegan Fest zavítejte. Doufám, že tahle jako náhražka Vegan Festu pro vás byla přínosná. Mějte se báječně, žijte život bez krutosti a ať se vám daří.